Tak tady cigán jde do tunelu. Co to tady je? Cigánek jde se mnou? Ako hodí mi chudáme, škánáme tu domů králo. To by se nic nevidí. A vypadá, že na týro, a ten na to jiná. Preto te, everybody já te voleu, na na gondola, na chuna só queres, Čekáme. A teď už jsme venku z tunelu, tady cigánkové. Tak už víte, jak cigáni lezou do tunelu? To jsme se kam dostali, hej? Ty vole, takže to jsme. Ty tam má ten barák. A tady jsme. Takže my jsme šli od tamtu takhle. Nebezpečný. Nebezpečný. Tak tady máš Kanadu. Velkome i Kanada. Vyfotíš mě teď máte. Jo? Ne, Jo? ne, jdeme. Hele. Jaký světlý to je. Co? Jaký světlý to je. Víš to? Počkej. Pojďme dělat fotku. Počkej. Dobrý, nech to, pojď.